Divadlo pohády uvádí Karel Máj, Vinetu, první díl. Čte Krištof Nohýnek. Kapitola 13. Výslech, druhá část. Apačský náčelník a jeho syn se postavili nalevo ode mne. Tengua s pohrdavým úsměškem v tváři si mě prohlížel zprava. Znovu se ozval Inčučunův hlas. Slyšeli jste, co řekl Inčučuna? Nyní se budete smět hájit. Odpovídejte na všechno, na co se vás zeptám podle pravdy. Ptám se, patříte k bílým mužům, kteří přišli vyměřovat cestu pro ohnivého oře? Ano, Ujal se slova Hawkins. Ale musím ti vysvětlit, že my tři jsme se neúčastnili rozměřování. Měli jsme jen ostatní chránit. A co se týče čtvrtého z nás, kterému říkají Old Shatterhand, ten... Mlč, okřikl náčelník Hawkinse. Neřekl jsem, že se budeme bavit? Nýbrž, že budete odpovídat na mé otázky. Budeš odpovídat jednoduše ano nebo ne. Rozuměl jsi? Opakuji. Náležíš k biolochům, kteří tu rozměřovali zemi, nebo ne? Ano, to jsem. Old Shatterhand rozměřoval také? Ano. A vy tři jste měli ty ostatní chránit? Ano. Jste tedy ještě horší než oni, protože ten, kdo chrání zloděje, zaslouží dvojnásob potrestání. Rattler, vrah kleký Petry, k vám patřil také? Ano, ale nebyli jsme jeho přátelé. Mlč pse! Vyšlehl zas tak ostře Inčučuna na malého lovce. Odpovídej jen na otázky, ptám se tě. Znáš zákony divokého západu? Ano. Čím se trestá krádež koní? Smrtí. A co má větší cenu? Kůň, anebo celá tahle země, která patří Apačům? Sem mlčel. Otevři hubu, nebo ti inčučuna vypáčí nožem. Mužík jen zavrčel. No, to si zkus. Sem Hawkins je muž, který se nedá přinutit k řeči, když nebude chtít. Naklonil jsem se k tomu starému dobrému treperovi a zkusil mu domluvit. Mluvte se mé, je to tak pro nás lepší. Hm? Well, jak chcete, ale měl bych vlastně držet zobák za zuby. Odpovíš tedy, ozval se znovu Inčučuna co je cenější, kůň nebo země? Země. Zaslouží tedy zloděj země ještě přísnější trest než zloděj koní. Vy jste nám chtěli ukrást naši zem. Zasloužíte si za to smrt u mučenického kůlu. A to ještě není všecko, zač se musíte zodpovídat. Vydali jste nás do rukou Kajovu. To není pravda. Lžeš, mluvím pravdu. Stopoval si nás s Olčetrhendem, když jsme vás opustili po vašem zločinu? Jeli jsme pouze za vámi. To je důkaz, že jste nás považovali za nepřátele. Ne, vy jste nám hrozili a my jsme se museli podle pravidel západu přesvědčit, jestli jste skutečně odjeli. Mohli jste se taky někde ukrýt, abyste nás pak ze zálohy odstřelili. Proč se tedy nejel přesvědčit sám? Proč si bral s sebou tohoto muže? Ukázal na mě. Je nováček na západě. Chtěl jsem ho naučit číst stopy. Když jste nás stopovali jen z opatrnosti, proč jste přivolali Kajovi? Zjistili jsme, že se oddělil od Vinetua a jel napřed. Chtěl si přivést bojovníky a přepadnout náš tábor. A kvůli tomu jste povolali na pomoc Kajovi? Ano. Nemohli jste tedy nic jiného udělat? Ne. Vidíš, opět lžeš, potřásl vítězně hlavou Inčučuna. Stačilo, abyste opustili naše území, abyste udělali to, co jsem vám poručil. Proč jste to neudělali? Museli jsme nejdřív dokončit práci. Museli jste nejdřív dokončit krádež a k tomu jste si pozvali Kajovi. Ale ten, kdo proti nám poštve naše nepřátele, je sám naším nejhorším nepřítelem. Další důkaz, že si nezasloužíte nic než smrt. A ještě nejsme u konce. Vy jste nejen Kajovi zavolali, ale vy jste nás vlákali do pasti, aby nás přepadli a oloupili. Přiznáváš to? Chtěli jsme zabránit zbytečnému krve prolití. Chceš, aby se ti všichni vysmáli? Nevypravil se snad na výzvědy proti nám? Ano. A nevyslechl si nás? Vyslechl. Skoro celou noc si strávil v blízkosti našeho tábora. Je to tak nebo ne? Je to tak, jak říkáš. Ty si přivedl bledé tváře k vodě, abys nás tam přilákal. Ty si skryl kajovi v lese, aby se na nás vrhli. Ty, musím ti říct, mlč. Inčučuna nemiluje řeči na dlouhé lokte. Kdo vymyslel tu past? Já! Konečně si řekl jednou pravdu. Mnoho apačských mužů tu noc prolilo krev. Ty jsi tím vinen. Za to také zasloužíš, aby zemřel. N Náš plán ovšem byl, řekl jsem, aby smlčel. Přerušil zase z hurta Inčučuna Hawkinze. Rozhlédl se kolem sebe a hrdě vstyčil hlavu. Veliký duch si naštěstí nepřál, aby Inčučuna a Vinetů zahynuli. Poslal neznámého zachránce, aby je zbavil pout a dal jim svobodu. Vzali si koně, které potřebovali a jeli vstříc bojovníkům apačů, kteří vyjeli na válečnou stezku proti Kajovům. Protože našli jejich stopu rychle, vrátili se zpět už za dobu, které bílé tváře říkají dva dny. Přepadli ležení svých nepřátel a mnoho jich zajali a pobili. Avšak 16 mužů se již nevrátí do svých stanů, a mnoho bojovníků prolilo krev a utrpělo rány. I za to neseš vinu, zasloužíš smrt, nepočítej s tím, že ti dáme milost, když. Kdo se ti prosí o milost? Nechci milost, chci spravedlnost. Já jsem vždycky. Budeš už jednou držet jazyk za zuby, rozlítil se Inčučuna. Odpovažuješ se mluvit o spravedlnosti, Prašivče? Uslyšíš světka, který rozmetá tvá tvrzení jako vítr uschlé listí. Otočil se hněvu k náčelníkovi Kajovu. Nechť se Tengu a náčelník Kajovu sníží a pozvedne svůj hlas v této záležitosti. Jsou tyto bledé tváře našimi přáteli? Nejsou, prohlásil Tengu a s náramným důrazem a také s náramným potěšením nad dosavadním vývojem věcí. Mohl se mu číst přímo na nose škodolibou radost. Nejsou a nikdy nebyli. Nechť inčuču nazví, že mě naopak žádali, abychom všechny zajaté apače na místě usmrtili. Ten podlec, to přesahovalo věru všechnu míru. Pobouřilo mě to tak, že jsem se neudržel a zacloumal jsem divoce svými pouty lháři, nestoudný, mizerný lháři, za tohle bych tě okamžitě srazil k zemi, kdybych měl volné ruce. Ty smradlavý pse, vrhl se ke mně tengu a s pravicí sevřenou v pěst. Mám tě rozbít hubu, mám tě na místě uškrtit. Jen udeř, udeř, jestli se nestydíš vstáhnout ruku na toho, kdo se nemůže bránit. Inčuču na tu mluvil o spravedlivém rozsudku, ale podle čeho chce spravedlivě soudit, když nesmíme ani otevřít ústa ke své obhajobě? To nedělá ten, kdo chce zjistit, na čí straně je pravda a právo. A Inčučuna nám dává takové otázky, aby nám každá odpověď přitížila. Takový výslech není k ničemu. To radši, ať Inčučuna poručí, aby začalo mučení, které pro nás nachystal. Jsme na ně připraveni. Apačové od nás neuslyší ani jediné zasténání. Uf. Uf, uf, výkřiky údivu, překvapení, úcty a uznání se zvedly kolem nás jako neočekávané zadunění bouře. Odvaha a smělost tváří v tvář nepříteli, to je něco, co indián dovede vždycky ocenit. A moje řeč jim zřejmě připadala velmi smělá a odvážná. Využil jsem situace a pokračoval. Když jsem uviděl Inčučuno a a poprvé, Zaradovalo se mé srdce, myslel jsem, že jsem se setkal se statečnými a spravedlivými muži, ale vidím, že jsem se zmílil. Oni naslouchají s potěšením hlasu lháře z rodu Kajovů a nepřejí spravedlnosti. Směji se všemu, co říká náčelník Apačů a opovrhuji každým, kdo ponižuje zajatce, který se nemůže bránit. Kdybych byl volný, mluvil bych s vámi jinak. Ten pes mi nadává do lhářů, běsnil Tenkua. Pojď, budeme spolu bojovat a já tě předevšemi rozdrtím na prach, rozmlátím ti kosti. Napřáhl na mě pažbu své pušky, ale Vinetů včas zasáhl a zadržel ho. Nechť náčelník Kajovů zachová klid. Tento Old Shatterhand odpověděl velmi směle a Vinetů souhlasí s některými jeho slovy. Dá mi Inčuču na vrchní náčelník apačů svolení, abych promluvil s bledou tváří. Tengua se zamračeně stáhl a Vinetu, když se mu od otce dostalo souhlasu prostým přikývnutím, se obrátil ke mně. Old Shatterhand je jako dravec, který kouše, i když byl polapen a vsazen do klece. Nechť však odpoví popravdě. Nesrazil Vinetu a dvakrát k zemi? Neomráčil ho svou pěstí? Udělal jsem to dobrovolně? Nedonutil si mě k tomu ty sám? Já? Vinetů v hlas zněl nesmírně úžasle. No kdo jiný? Chtěli jsme se vzdát bez jediného výstřelu, ale vaši bojovníci se na nás vrhli jako zuřivé vosy. Museli jsme se bránit. Zeptej se však svých lidí, jestli jsme někoho zabili. Ale uvažuj, prosím, dál. Nepřišel jsi snad ty sám ke mně a nevrhl se proti mně se zbraní v ruce? Nemusel jsem se bránit tvým pěstím? Omráčil jsem tě, ovšem, Protože jsem se cítil tvým přítelem. Jinak bych ti dávno vzal život, ale přišel Tengua, vůdce Kajovů. A ten zatoužil po vašich skalpech do opravdy. Nechtěl jsem to připustit a musel jsem s ním bojovat a zneškodnit ho. Jak vidíš, zachránil jsem ti nejen život, nýbrž i skalp. A potom. Kojot, ten prašivý Kojot, lže, má tisíc jazyků a každým stříká jedovatou pomluvu na slavného náčelníka Kajovů. Tengua byl zlostí bez sebe. Pravíš, že je to lež? Řekl Vinetu zkoumavě. Chce snad Vinetu pochybovat o mých slovech? Rozčiloval se Kajova. Viděl jsem, že Tengua a Inčučuna leží na zemi bez ducha a Old Shatterhand klečel u nich. Ano, to jsem viděl. Nechť bledá tvář pokračuje. Již jsem ti to řekl. Přemohl jsem Tengu a nedovolil, aby vzal Inčučunovi skalp. Potom se objevil ty a chtěl si mi roztříštit hlavu pažbou své pušky. Nepodařilo se ti to a zápasili jsme spolu. Probodl si mi ústa, ale přesto jsem měl v boji příležitost, abych tě zabil. Řekni, udělal jsem to. Byl bys to udělal, kdyby se neobjevil jeden z apačských bojovníků, který tě srazil ranou pažby. Vymyslel se Inčučuna. Proč myslíš, že bych s tím tak dlouho otálel? Mohl jsem to udělat přece dřív. A což tyto tři bledé tváře? Nepřišli za vámi sami, nedali se dobrovolně spoutat a odvést? Udělali by to, kdyby vás považovali za nepřátele. Oni nemohli dělat nic jiného, namítl Inčučuna. Poznali, že nemohou utéct a mysleli, že bude chytřejší vzdát se. Inčučuna přiznává, že některá tvá slova vzbuzují dojem, že mluvíš pravdu. Mnoho věcí však ještě stále nesouhlasí. Když si v první bitvě srazil mého syna nebyl si k tomu přece přinucen. An ovšem, že byl. Čím? Opatrností. Věděli jsme, že jste stateční bojovníci. Nikdy byste se nevzdali a možná, že byste v boji padli. Ale my jsme si nic takového nepřáli. Omráčil jsem tedy raději Vinetua a moji tři přátelé přemohli a spoutali tebe. Věříš tomu, co říkám? To jsou lži, jedna léž větší než druhá, pokřikoval Tengua. Vždyť jsem byl u toho. Náčelník Kajovů praví, že tento muž ti chtěl odebrat skalb, když tě předtím omráčel pěstí. A když tomu tengu a chtěl zabránit, vrhl se také na něho a zasadil mu do hlavy ránu pěstí, ve které sídlí zlý duch, protože jí nikdo neodolá. Ty si to řekl. Obrátil jsem se ke Kajovskému náčelníku. Mé pěsti nikdo neodolá, ale říkám ti. Příště, až spolu budeme mít co dočinění, už se s ní nesetkáš, všecko si vyřídíme zbraní nevyvázneš z toho jen s omráčením. Dobře si to zapamatuj, zachechtal se zlomyslně, výsměšně. Ty se mnou, že si to vyřídíš, kdy za pár hodin z tebe bude hromádka popela a vítr je roznese do všech stran. O to se nestarej, budu volný dřív, než si myslíš, a pak ti všechno spočítám. Inčučuna zvedl pravici. Old Shatterhand, ať se nemýlí, Apačové jej nepropustí od kůlu smrti. Ať jen uváží, co všechno mluví proti němu. I když popřejeme sluchu tomu, co řekl, na jeho osudu se tím nic nemění. On pouze tvrdil některé věci, nepodal však žádný důkaz. Chceli však ještě něco říct, ať mluví. Myslíš-li, že jsem nepodal důkaz? Nemá smysl, abych ještě mluvil. Teď ne. Snad později. Později? Mluv hned. Později k tomu nebudeš mít příležitost. Už jsem ti řekl. Později. Protože pak mě budete poslouchat pozorněji než teď a spíš mi budete věřit. O Četrhent není muž, který by hovořil do větru. Domluvil jsem. Sklonil jsem hlavu na znamení, že od této chvíle hodlám a mlčet. Inčučuna na mě vrhl spytavý pohled, pak se odvrátil a pokynul rukou náčelníkům a starším kmene, aby se odebrali k poradě. Usedli v kruhu, nedaleko nás, vážní, důstojní a přece nečekaně vzrušení a tlumeně se začali mezi sebou dohadovat. Napadlo mi, že Tengua se tam vlastně přitřel, že vlastně nemá mezi apači co dělat. Ale jemu šlo jasně o to, aby nás stihl co nejtěžší rozsudek nenáviděl nás víc, než jsme si uměli představit.